si tu bramboru jednou. My jsme to Koulera červola, takhle velká brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní žábola. Kam koukáš ty žábolo? Na tebe ty brambolo. Kdyby tudy projel vlak, by byš tebe brambola. Hurá! To je A ještě krása. jednou to proč, to ty ta neslyšela, ona tady nebyla úplně. Ona tenhle... Proč? Řekni. Třeba pálí, proč se reno chválí, proč lepíčí koč. A další sloku. Ne, už je konec. Už je konec. Půlka, Emička. Emička se rozhodla, že už je konec. Konec představení. Projel vlak, vy byste mi bramborák. Co ještě předtím zpíval? Spadla na ní závora. Tam To se- mravenca? To je taky divný, ne? Zpět nám spadla. Mravence nemáme na Martině. Jo. A jak je to s tím mravencem, Emíčko? Dáš parvu do vody, zachrání ho rybáš. Jo. A když je toto nebo chlap, a velká ryba sní lůčaše a pravá lůčaš pohodě, byl malinký jako štěk. A mě to jsi vymyslela? Víš, jo? Nebo jste to zpívali? Jo, Aha. A toho mravenečka ještě přesně umíš? Ještě vzpomeneš? jo. Velký se. Polával se. Ne, to už jsem A tak co jsi neříkala? Co jsi neříkala? tak taky. Já jsem říkala, Ještě to mravenečko by nám mohla říct. do vody, chlapec se ho zachránil. Plaval ti, zachránil, ale snědla ho ryba. Ale chlapeček ho zachránil. To nějaká památka asi. A kdyby ryba ho snědla, byl by konec a šuplučeš maniše a píškovi. A bylo to konec. Emi, řekni nám pohádku o Karkulce. O karkulce? O karkulíně? Já to neumím. Byla, a ty jsi to včera říkala, že šla ta holčička, karkulka a potkala... Beta. Takže to je konec? Už máme. Takhle velká Přidej brambo. mámu. Neviděla, Máš neslyšela. Spadla A nechoď s na Ale to jí baví tohle. Emička už tak má koukáš ty žáby. Tebe si Hodně. A my jsme muzikanti. My jsme muzikanti. Tak taťka začne, nebo kdo začne? Já to neumím. Jak to? Ale umíš. Jsem... Neumím. Tak když začnu, taťka začne a ty budeš opakovat? Pozor, Emičko. Počítej s prostou nebo nesprostou verzi? Ne, prostě. Víš, jak by to bylo ve školce? No to jo. By to měli všichni, ne? Ty jo, to by si učitelé mysleli, co to má. A my teďka v Kalamajce my zpíváme. Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dály, veze samý žížaly. A Jo, ale babi, my s ženskýma tak jako zpíváme a nervuje. A to nikdo jinak ani v podstatě nezná, ale tam jsou ty žížaly, jako se tam zpívají. fakt? No, nevím, jako já už jsem to asi normálně Já neznala. taky ne, Nebo já to jinak znám to- jenom takhle. a podle mě je to teda možná, nebo to někdo vymyslel na ty děti potom jinak, ty A žížaly. žížaly jsou dobrý. No, a veze samý Budeš žížaly. to opát? No. A potom ještě neusínej, nesmíš No to spát. Emička. A je to. Ani nemám bolest. Ojejka, Makulenka, když jsem byla, ajka, ojejka, volala jsem Erička. mamune. Máme rajčatka. Můžete jít, už máte rajčátka, už máte nakoupeno.